Mým dnešním hostem je muž, který stělesňuje život, o kterém jsem si už jako chlapec a čtenář dobrodružných knih myslel, že neexistuje. A v tom krásném slova smyslu teda to ještě stělesňuje. Tomáš Junek, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Skutečně, když čtu tvé projekty, když se dívám na tvé akce, říkám si, to je ono. A určitě se s tím setkáváš, že to zjednodušují a komentují lidi kolem tebe. Ty se sebereš, odjedeš do divoké přírody a zachraňuješ zvířata, svět, planetu. Jak to vnímáš sám? Co je tvá práce? Jo, to je velký kompliment, děkuju. Každopádně já jsem jako v životě vyzkoušel opravdu hodně profesí s tím, že jsem třeba začínal jako chovatel zvířat v zoologické zahradě. A tam jsem tak nad tím jako seděl a říkal jsem si, že to by bylo tak skvělý, jako tohleto zvíře někdy vidět v divoké přírodě. Jo. A dlouho mi trvalo, než jsem se třeba dostal jako na vysokou školu, než jsem vůbec jako tyhle ty věci mohl začít reálně studovat. A i v té době, když jsem teda ty věci už potom teda studoval a zajímal se o to jako téměř profesionálně nebo jako začínající vědec, tak najednou, ale vlastně bylo i v té době, v těch 90. letech, dejme tomu, bylo opravdu jako složitý najít grant, který by ti umožnil jet prostě na nějaký místo. Takže například moje prostě první cesta do tropů v 21 na Madagaskar, tak na to jsem si prostě 3/4 roku vydělával ve skladech zeleniny a ovoce a takhle jsem v té jenči koukal na to, jak odlítají ty letadla. A říkal jsem si, já už bych teda jako docela jako si ty peníze konečně chtěl jako vydělat a moc teda odjet na ten Madagaskar. A když jsem potom teda konečně k té vědě vlastně jako přičuchnul a začal opravdu jako vědeckýma metodama sledovat ta zvířata, o kterých jsem vždycky snil, tak jsem ale zjistil, že to asi jako není úplně pro mě prostě jenom dělat ten základní výzkum a zkrátka sbírat ta data, která potom jako nějaká statistická mašinka prostě vyhodnotí a řekne, že s touhle pravděpodobností teda se bude dít takováhle věc. Protože asi teda díky tomu, že ta první destinace byl ten Madagaskar, který je teda mimořádně zničený, úplně jako naprosto to je jako ukázkový příklad jako destrukce životního prostředí. Tak jsem jako zjistil, že teda sice tady něco zjistím o těch zvířatech, o kterých se jako nic neví a je to skvělý, vyjdou nám nějaký vědecký články, jenomže tyhle ty zvířata tady prostě můj potomek neuvidí už, protože prostě to prostředí, ve kterém žijou, zkrátka zmizí a to, jestli se na ně potom budeme chodit do zoologické zahrady dívat, to už jako můžeme chodit do muzea, to vlastně vyjde na stejno, když ty zvířata prostě máme takhle v zajetí. Tak v podstatě tohle to všechno byl takový nějaký jako řetězec takových těch událostí, který vlastně vyvrcholil v to, že jsem zjistil, že jako spíš teda je potřeba se nějak angažovat nějakým způsobem a snažit se skloubit třeba tu vědu s tou aplikovatelností, s tím praktickým dopadem pro tu ochranu toho prostředí nebo těch zvířat. A to je třeba ten důvod, proč tady leží fotopas na stole, protože to je takový jako dobrý vlastně nástroj, který tohle umožňuje. Ty vlastně můžeš ta zvířata sledovat, můžeš to nějakým způsobem vyhodnocovat, můžeš přinést základní informace o tom, kolik těch zvířat někde na nějakém území je, jaké lidské aktivity mají na jaké druhy vliv. A tohle to jsou přesně informace, které se dají opublikovat jak vědecky, tak ale současně mají jako velmi aplikovaný dopad na vlády, na úřady ochrany přírody, na ty, kdo rozhodují o tom, co se bude dít dál. Takže chcete-li to místo ochránit, změňte tam tenhle ten režim fungování lidí. Chcete-li umožnit lepší život slonů, změňte toto a podobně. Takhle z toho vyplývají konkrétní pokyny? De facto třeba úplně jako příklad toho našeho území v Kongu, v uvozovkách, tak zkrátka tam se dějí různé věci. Dějí se tam, máš tam vesnici, kde žijí lidé, kteří chodí do toho lesa lovit, protože jako jiný živočišní bílkoviny nemají. Současně tam jsou dřevaři, kteří těží dřevo a ještě do toho tam můžou být třeba těžaři, kteří rýžují zlato v povodí nějaký řeky.
Těžaři i dřevaři si tam dovezou svoje dělníky. Ty si tam vytvoří v podstatě takovou jako mikrovesnici někde v lese u vody. A v podstatě ten prales, který okolo je, který dřív poskytoval potravu, dejme tomu jenom té vesnici, té tradiční, která tam je, tak najednou vlastně živí ještě jako další dvě vesnice v podstatě těch jako přistěhovalců, kteří do toho lesa přišli za tou prací. A velký problém je to, že vlastně ten lov tam velmi často probíhá jako neselektivně pomocí drátěných ok. Uhum. To znamená, jeden lovec je schopný mít třeba 300 ok po lese, jako opravdu hodně. Ale ty vůbec neovlivníš to, co se do toho oka chytí. Jo. Takový jako opravdu velmi smutný pohled byl, když jsem takhle vcházel do toho loveckého tábora a tam přímo přede mnou na kusu plechu ten lovec stahoval kočku zlatou, jo, což je takový jako obdoba rysa, dejme tomu. Protože prostě se tam uškrtila ona, a ne třeba ta chocholatka, o kterou teda jako jim šlo. Takže když my potom uděláme takovýhle, jakoby, dejme tomu, výzkum toho území pomocí fotopastí, teď třeba budeme používat akustický nahrávadla ještě, tak my prostě zjistíme, které druhy zvířat v okolí, kterého toho jako lidského osídlení vlastně trpí v podstatě tím lovem jakoby nejvíc. A potom takovýhle číslo ty zkrátka můžeš někam přinést a říct, takhle s tím zabouchat na stůl a říct, hele, prostě tenhle ten luskoun zkrátka už prostě nebude, protože prostě má dobrý maso. A zrovna v oblasti Kongo, Kamerun, tam je to tragický případ. Ano. A navíc opravdu jako my se zajímáme docela hodně o levharty ještě navíc. A například levhartí kůže téměř po celé Africe, jejich původ je velmi často z téhleté oblasti, protože to je v podstatě v té severní, západní, centrální části Afriky, tak tahle ta oblast, kde my působíme, tak to je poslední jakoby stronghold, takový to prostě místo, kde ty zvířata, kde se jim ještě daří. A kolegové z Pantery dělají genetické testy i těch odebraných kůží, které se prodávají jako různě v Dakaru, v Káhiře prostě a zjišťují, že pocházejí tady odsaď. Jo. Takže je to v podstatě takový jako zdrojový místo pro nejrůznější produkty, o který je zájem. No. Já si od našeho setkání slibuju, že trošičku po skončení toho povídání bych se mohl alespoň maličko orientovat já, naši diváci, v tom, jak to je kolem toho velkého slovního spojení musíme chránit přírodu, musíme chránit Afriku, to je hezký, v tom se všichni zhodneme, potřeseme se rukama a řekneme, je to pravda. U toho stolu to ale zase zůstane, protože to je strašně komplikovaný, obrovský problém, který v sobě nese třeba i tohle. To jsi přinesl takovýhle obrázek, hezký obrázek to je, ale strašně smutný ve své podstatě. Tadyhle. Bushmeat místní, ale něco jíst musí. Tak co s tím najednou? Jak jim zakázat, aby jedli to, co jim dá prales? To, kam ta ochrana přírody dneska směřuje, hlavně v Africe, tak je opravdu jako velká podpora místních komunit pro to, aby ty místní komunity začaly vytvářet takzvané conservancies, tak se tomu říká anglicky, což jsou v podstatě chráněné území, které oni si manažují. Je to prostě nějaký les, který jako jim tradičně patří a oni, ta vesnice, která tam je, protože tam prostě tradičně žije, tak v podstatě převezme tu roli takového toho, té zprávy, nebo nějakého úřední zprávy ochrany přírody. Začne vlastně propagovat to, aby tam jezdili turisty, začne atrahovat nějakým způsobem. V podstatě si vytvoří takové jako svoje chráněné území a tam dohlížejí na to, co se tam děje. Uh-huh. Tohle jako je opravdu něco, co já samozřejmě nechci říkat, že tohle to je prostě to jediné, co bude fungovat, jo? Ale prostě opravdu jako velký a zásadní problém s tou ochranou přírody v Africe je ten, že teď teda mluvím hlavně jako o střední Africe, o západní Africe, dejme tomu, tak ten problém je ten, že tam samozřejmě vznikly národní parky. Velká část jich vznikla s takovou tou jako renesancí těch afrických národů po tom, co se oprostili od kolonialistů. Určitě to bylo i takový jako trochu statusový, dejme tomu, protože není asi úplně náhodou, že například Národní park Niokolo Koba, který je první v Senegalu, a Národní park Benoe v Kamerunu, což jsou jako velmi podobné prostředí, tak v obou dvou z nich
je úplně jako spektakulární chátrající vila prvního prezidenta té země. Jo? Uh-huh. Vila s bazénem a s heliportem a tak dále a tak dále. Je to hezký vidět. Protože zkrátka to patřilo i k takovému jako dobrému vkusu mít ten svůj národní park. Problém ale je, že opravdu jako asi si myslím, nebo nejsem si 100% jistý, ale velká část chráněných území vznikla tak, že se v podstatě vysídlili lidi z nich. Uh-huh. Protože prostě samozřejmě lidi žili všude. A i v té střední Africe, kde my působíme, tak velká část těch národních parků prostě vznikla bez jakéhokoliv souhlasu obyvatel, kteří tam žili. Prostě někdo z vlády řekl, potřebujeme mít národní park, protože je to in a protože prostě chráníme přírodu. Ti lidé se byli vystěhováni a potom, když vlastně v takovémhle parku seš a teda přemýšlíš nad tím, že bys tam odsaď měl vyhazovat teda ty místní z té vesnice, kteří byli vysídleni, teďko bydlí teda někde na okraji, tak jako zakazovat jim to, aby tam teda pásli dobytek, aby tam chodili pro dříví, aby tam chodili lovit, je prostě takový trošku proti srsti. Jo. Takže jako samozřejmě ochrana národních parků v Africe může fungovat tehdy, pokud má dobrý management. Pokud je například pod správou velký nevládní organizace African Parks, tak ta tam přiveze prostě celou tu strukturu toho národního parku, zaměstná ty místní lidi, udělá z nich prostě ty různé pozice, kteří jako tam v tom pracují. Ale to je vlastně, všechno je to prostě taková jako trošku zoo. Jo? Je to takový vlastně umělej svět, který bez velkého přísunu peněz každoročně do té struktury, aby to drželo pohromadě, v podstatě není jako dlouhodobě udržitelný. Jo? Ty zkrátka nemůžeš do nekonečna chodit s tím kalašníkovem prostě okolo toho plotu a chránit ten ostrov té přírody, který je v jinak zdevastovaný krajině, což je případ západní Afriky prostě dneska. Tam máš dvě populace lvů, kteří prostě žijí 1500 kilometrů od sebe, protože prostě mezi tím se žít nedá. Takže dokavať v podstatě my jako nenajdeme způsob, jak jakoby do toho ty místní vlastně jako zainteresovat, aby jim to stálo za to, aby to dělali, tak prostě tam do té doby my prostě furt budeme chodit jenom s těma kalašnikovama a budeme do toho sypat ty miliony dolarů, aby se jako udržela ta struktura toho parku. No a teď ještě jako navíc, ale ty máš ten park třeba pronajatý od té vlády, že jo? A ta vláda jako se může změnit. Říct děkujeme. Říct jako díky, že jo? A už vám víc za neprodloužíme, že jo? Takže je to všechno vlastně v tomhletom složitý. A proto vlastně to, co ta naše jakoby základní myšlenka a to, proč mě jako za to stojí se tomu věnovat, zvlášť v tom Kongu, tak prostě my jsme tam teďko v situaci, kdy ty chráněné území tam jsou. A prostě pořád ještě mezi nimi máme opravdu velké množství prostoru, kde se dá zajistit to, aby mezi sebou byly propojený. Gabon v současné době ten má hodně chráněných území a vlastně ten se snaží o to, opravdu i ta vláda, aby ty koridory mezi těma chráněnýma územíma byly součástí toho chráněného území. A bylo tudíž zajištěno to, aby ta zvířata mohla přecházet prostě z místa A do místa B. Protože jinak se z toho prostě stanou ostrovy úplně stejně, tak je úplně jedno, jestli to bude ostrov Svatá Helena prostě uprostřed Atlantiku, anebo jestli to bude národní park 1000 kilometrů od jiného národního parku. Prostě je to ostrov. A se vší tou dynamikou toho ostrova, že prostě ty populace snad vymírají a tak dále. Takže ty cesty se nabízejí. Parky, které jsou mezi sebou propojené, aby tam co nejvíc mohla se udržovat nějaká přirozená forma žití, jaká v tom prostředí bývala dřív. A druhá cesta, možná paralelně s tím, nebo asi paralelně s tím, ty konzervancí, kdy ti místní jsou vtahovaní do toho chápání příčinné souvislosti, konání a udržitelnosti v tom prostředí. Je to tak? Já si myslím, že tyhle, ta kombinace těchto dvou věcí prostě může být to, co funguje. A opravdu se ukazuje v těch státech, jako zvlášť východní Afriky, nebo třeba v Namíbii, kde tyhle ty konzervancí jsou, že už třeba i ta plocha těch konzervancí začíná být větší než ta plocha těch formálně chráněných území. Aha. A místní fungují, že se o to starají. A ti místní samozřejmě prostě s takovou tou běžnou, jako s těmi běžnými problémy, které prostě to jako ten život přináší, ale prostě fungují a opravdu jako začíná se ukazovat, že prostě tohleto asi bude ta cesta,
jak to udělat do budoucna. No. Protože prostě chodit za posledním nosorožcem a hlídat ho 24 hodin denně, to zkrátka není udržitelné. To je velký smutný příběh do dokumentárního filmu, ale z hlediska přírody už je to vlastně po skončení. Už to je hotové. Jo, to je prostě živoucí muzejní exemplář. No. Nic bohužel jinýho. A ještě jako teda bohužel je smutný to, že když tam teda ten poslední nosorožec nebude, tak té přírodě se v podstatě nic moc jako nestane. V tu chvíli už je to vlastně jedno. Protože už je to, to už je jako vyřešený, ta situace. Ale ve chvíli, kdy jako zmizí to prostředí toho nosorožce, kdy zmizí ty mouchy a ty mravenci a prostě to prostředí jako takové, tak začínáme mít opravdu jako zásadní problém. Prostě. Mm-hmm. Tak v tomhle bodě se tě musím přímo zeptat. Něco jiného je, když to říká ekologický aktivista, něco jiného je, když to řekne vědec, který tam roky jezdí a studuje to. Jsme blízko tomu zásadnímu problému? Je na tom Afrika z hlediska přírody opravdu zle? Aspoň ta střední a západní, kterou máš hodně projetou? Ta západní Afrika je na tom opravdu špatně, protože tam skutečně ty chráněné území jsou oddělené jako územím, které prostě ve kterém ty zvířata bez toho, aniž by lidé, kteří tam žijí, je tolerovali nějakým způsobem, tak vlastně sloni prakticky nemají kde být. Taková jako malá naděje, která na mě dýchla za poslední dobu, tak byly informace z Mali, které by asi člověk úplně nečekal, že z Mali nějaká naděje může přijít, ale nicméně tam je poměrně stálá populace slonů. Jsou to v podstatě takový ty nejbližší sloni k Sahaře téměř. A přežívá tam něco okolo 200-300 slonů, kteří tak pravidelně tam jako korzují v takovém jako podle dešťů se tam pohybují v té oblasti, která jako pro bílého člověka je prostě one way ticket jako místo. A přežívají tam a patrně jako díky místním pastevcům. A farmářům. Jo, protože ty pastevci a farmáři jako hloubí a udržují místa na pití pro svá stáda. A z nějakého důvodu jim ty sloni nevadí. Uh-huh. A tohle je jako vlastně skvělý, protože ti sloni by tam teoreticky vůbec už dávno být jako neměli, když se podíváme na příklady prostě z jiných oblastí. Uh-huh. Ale jako je to. A jenom teda zpátky k té tvé otázce, tak ta střední Afrika právě. Já jsem vždycky jezdil na taková ta místa jako Madagaskar, Borneo, Filipíny. Prostě na místa, kde opravdu, když chceš najít přírodu, tak jako se tím nezabiješ, aby ses někam vyškrábal a tam teda našel někde posledního orla opičího. Jo. Ale když jsem potom poprvé přijel do Konga, tak já jsem byl zkrátka ohromený jako tím rozměrem té přírody, která tam jako pořád ještě něco podobného jsem viděl v Amazonii. Prostě tohle vidět je prostě něco, co jako člověku opravdu jako naleje zpátky nějakou energii do žil a říká si, že prostě to jako není ještě ztracený a že to není tak špatný. Brodíš nádherný řeky, ze kterých jako pak ti ještě teda tvoji kamarádi v lese jako z té vody udělají čaj a ty to přežiješ. Jako. A není okolo tebe prostě nic než prales. Teď nás v podstatě za pár dní čeká cesta nějakých 60-70 kilometrů po řece jako do nitra pralesa, kde prostě nejsou stopy po lidech. A kde seš v táboře, kde nad tebou nahoře je skupina šimpanzů a když jsem tam byl naposledy, tak i když jsme byli v táboře 3 noci a máš tam zapálený oheň a pak přijel člun pro nás, tak oni tam pořád jsou a neodcházejí. A v noci se na tebe, večer se jde na tebe podívat chocholatka na to, kdo to tam sedí u toho hojínku. Nejsou naučení, že takovýhle místa, prostě když jako vidíš, tak vlastně jako věříš tomu, že je to jako, že je to dobrý ještě. Že jako máš teda ten, nejsi v takový depresi, jako když se prostě vrátí z Madagaskaru. No. Nicméně v Kongu se ta situace mění, nebo se je riziko, že se změní a docela rychle. Vím, že i Jane Goodallová v tomhle začala podnikat velké kroky a snaží se být na poplach. A právě to, proč tam odjíždí za pár dnů, s tím pravděpodobně souvisí. Samozřejmě. Všichni se můžeme podívat prostě na internet a podívat se na to, jak ty pralesy jsou rozparcelované. Můžeme dokonce i zjistit, jaké firmy mají pronajaté ty koncese na to, že se tam bude těžit.
Pochopitelně děje se to. To, co my doufáme a to, co my tam děláme, je vlastně to, že v těch pralesích, kde, kam se zkrátka ještě nedojelo, protože jsou daleko, tak se snažíme vlastně pomocí tady toho monitoringu zjistit, ve který ty území toho pralesa by byly optimální pro to, aby byly zachovaný jako ten koridor na nějaké ose mezi těma chráněnýma územíma. A tohle to samozřejmě prostě, jak ta informace, na jak úrodnou půdu dopadne, to já už jako ze své pozice můžu samozřejmě jako o tom někde povídat, ale prostě nemám tu páku na to, abych řekl, prostě udělejte to. Zkrátka nemůžeme si představovat, že Kongo je nějaká, jako Bůh ví, jak liberální demokracie, to je opravdu eufemismus. Ale každopádně je to prostě pořád, jako zkrátka svět dneska stojí na číslech a na matematice, a pokud my jako se budeme jenom domnívat o tom, že teda to tam nějak je, ale nebudeme to mít podložený, tak nikdo nebude mít důvod zkrátka tlačit na pilu, aby se jako nějaký území zachovalo. No. Takže to, v co my doufáme, je zkrátka to, že budeme i schopni se domluvit s majitelama těch koncesí, což jako je možné, a opravdu jako tlačit na to, aby se zkrátka některé oblasti ponechali nějakým způsobem nedotčené. Navíc není úplně samozřejmě jisté, že oni v těch koncesích najdou to, co hledají. Takže ono jako to, že jí mají, ještě neznamená, že jí prostě zničí. Jo. To jako je jako jiná věc samozřejmě. Takže, ale jako k tomuhle zkrátka směřuje naše činnost. Ty se snažíš ty výstupy z tvých vědeckých projektů nebo z projektů tebe a tvých kolegů posílat oběma směry, nahoru i dolů, nahoru právě směrem k politikům, usiluješ o jednání a daří se ti jednat s nimi, abys měl vliv na ta jejich rozhodnutí, a taky směrem dolů právě, aby ti, co už na tom místě jsou, aby se chovali trošku jinak. Řekni mi, jak toho chceš konkrétně dosáhnout? Já si představuji, jak tam na pochodu je čínská těžařská firma. V hlavě mají tabulku, jaká má být denní výnosnost, kteří to tam začnou kácet a zpracovávat, a teď přijde skupina českých vědců a řekne, pánové, máme takový nápad, pojďte něco změnit. A oni řeknou, výborně, čekali jsme na vás, kluci. Máš skutečně pravdu v tom, že jedeš pralesem a přijedeš k modré bráně plechové, na které jsou čínské znaky. Před tou bránou stojí konžský policajt nebo voják. A ten zkrátka tě legitimuje a zjišťuje, co tam jako budeš dělat. A když nejseš na tom patřičném seznamu, tak tě tam zkrátka nepustí. Jo. Takže to jen tak asi jako pro představu, jak to v tom terénu skutečně vypadá. Naše role, a asi v podstatě taková ta jako nejlogičtější a nejefektivnější, která tady může být, tak určitě musí jít přes vlastně nějakou vazbu na partnera, který má tyhle ty páky. Dovedu si velmi jako živě představit situaci, za které prostě se zkrátka ocitneme na blacklistu a už se tam nikdy nepodíváme, ani třeba do nějakých jako jiných zemí, to si představit umím. Takže musíš sám hlídat, abyste nepřekročili bludný kořen, bod bez návratu? Samozřejmě to musíme, nicméně prostě tady jako nejde o to někomu šlapat na kuří oko, nebo nějakým způsobem, opravdu se přivázat k poslednímu slonovi a jako dělat nějaký takovýhle jako show. Všechny tyhle ty věci prostě, jak jsem už o tom mluvil, všechno to prostě stojí na těch číslech, jo, takže naše role je prostě poskytnout ty základní informace, díky kterým tvůj partner, který ti v podstatě nějakým způsobem umožňuje tohleto dělat v těch problematických oblastech, což pro nás je WWF, neboli Světový fond na ochranu přírody, tak to je ten partner, který má mít tu páku vlastně potom na ty rozhodovací struktury. Ve chvíli, kdy my prostě začneme jako se angažovat v tom takovým tím jako způsobem, že opravdu spíš emočně než rozumově, tak si myslím, že prostě můžeme jako velmi rychle skončit na takovýchhle místech. A to je něco, co jako nepomůže vůbec ničemu. Jasně. To naopak jako udělá jenom víc škody. Takže když třeba se bavíme o tom působení směrem dolů, jako opravdu jako intenzivně mě trápí
situace baka lidí, to znamená pygmejů, kteří jsou opravdu v podstatě, jim bylo zakázáno v lese žít, oni se musí asimilovat, což nedokážou. Takže v podstatě živoří a vymírají prostě v takových jako slamech na okrajích nějakých pralesních vesnic a ta situace je opravdu jako tristní. Třeba naše působení směrem dolů je to, že náš partner a my zaměstnáváme právě třeba tyhle ty lidi, třeba pygmeje konkrétně, aby s náma v tom lese vlastně pracovali a fungovali, aby našli vlastně nějaký nový smysl života, protože prostě oni opravdu se upíjejí k smrti. Ta jejich situace je opravdu jako naprosto prostě šílená. Takže my se snažíme o to, aby v podstatě ta místní komunita těch lidí teda z nás měla nějaký peníze a čichla k tomu způsobu, že vlastně může existovat nějaký, jako, nějaká budoucnost, protože oni ji nemají. Ale to působení směrem nahoru, tak to prostě by nemělo jít ani tak jako úplně ode mě, ale prostě spíš od toho, komu my vyreportujeme zkrátka naše zjištění, protože prostě v WWF s tím pak budu pracovat. Ano. Není to z mý strany alibismus v tom, že já bych nechtěl se v tom angažovat, ale vím jenom, jako uvědomuju si váhu těch jako našich autorit. Mně se to velmi líbí naopak, to, co říkáš, Tome, protože právě já mám pocit, že takový ten jako obecný diskurs je zahlcený jako aktivismem, který ale vyvolává spoustu emocí, ale většinou málo akce. A to, že vlastně, jestli jsem to dobře pochopil, ty se vlastně naopak hlídáš a měl by se zhlídat, abys do té pozice aktivismu nevstoupil, ale zůstat v té jako racionální rovině, to je podle mě velmi cenné, protože díky tomu se pak v tom problému dá nějakým způsobem jako aspoň trošku vyznat. Zpracováváte data, které jsou prostě validní, které ukazují faktům, jak to v tom místě vypadá, co se tam děje. Předáváte to směrem nahoru k silnějším hráčům, kteří konec konců sedí u stolu, kde padají ta klíčová rozhodnutí a oni by měli přihlédnout k těm datům, která jim předáváte. A tvá práce a tvůj cíl je na ten stůl to dostat. Ano. Aby ten člověk to tam měl mezi těmi ostatními. Dohlídnout na to, aby se to prostě tam dostalo, tam kam se to jako dostat má. No. Už není, jak máš ovlivňovat, jak se ten člověk ve finále rozhodne. To už je pak zase na něm a on by měl být fundovaný odborník s nějakou mírou odvahy a odpovědnosti, který to využije. A směrem dolů, zase aktivismus je k ničemu, rozdávat peníze devastuje ty lidi úplně stejně, jako brát jim místo, ve kterém žijí, ale pokoušet se hledat nějaký způsob, jak můžou být platní, jak můžou fungovat, dává smysl, protože můžem si milionkrát říkat, cokoliv, ta Afrika se prostě mění. Mění a za 50 let bude úplně jiná, než je teď. A tím pádem hrát hru na to, že to bude furt stejný a my na to nebudeme šahat, je taky nesmysl. Strukturuju to správně, je to takhle nějak? Ano, shrnul jsi to velmi dobře. Ještě v podstatě to působení směrem dolů nemůžu rozhodně zapomenout na to, že v podstatě takovýhle projekt, který je i jako pochopitelně díky nadačnímu fondu Neuron jako velmi dobře popularizován a popularizovatelný, tak přináší to, že nám se najednou začínají vlastně hlásit studenti. Jo? A začíná se nám v podstatě tvořit jako nějaká skupina lidí, kteří o tato témata začínají mít jako seriózní zájem, takže teď vlastně v sobotu s náma už jako jeden z takových studentů letí. Moc se těším na spolupráci s ním. A to je, byť nejsem pedagog v podstatě jako svojí profesí na univerzitě, tak je to něco, co ti prostě dává jako nějaký pocit zarosti učinění, že ta práce snad je dobrá, to, co děláme. Jo, já vlastně, mně to pak došlo, když jsme se bavili dál, jak jsem tě uváděl na začátku s tím, že opravdu máš tu profesi, o které jsem jako kluk snil a říkal jsem si, to už ale v dnešním světě není možný a je to možný, tak mně se líbí, že se nám ta debata nesklouzla do takových těch, jako, a blízko to bylo, to teď to vidím zpětně, takových těch sladkobolných řečí, jako tak je to špatný, tak je to těžký, tak to nějak napravíme, ale že ono to v reálu je tak, že to opravdu člověk musí těmi postupnými kroky hold definovat situaci, pojmenovat možná řešení a pak usilovat o to, aby ta volba dopředu byla správná. Ano, ano, je to tak. My teď opravdu za pár dnů odlétáme na místo, kde akutně hrozí to, že tam bude postavená přehrada na výrobu elektřiny. Jedeme tam na saliny, které jsou v lese a jsou přímo na tom místě,
které zaplaví ta voda. Saliny to jsou prázdná takové místa jakoby uvnitř pralesa, kde se mohou setkávat zvířata, protože je to v uvozovkách bezpečné tím, že kontrolují nějaký prostor. Říkám to správně, dá se to chápat? Saliny jsou v podstatě nějakým způsobem jako vzniklé holiny, paseky v tom lese. Ta zvířata je udržují tím, že tam na ně chodí. Většinou je to o tom, že tam prostě objevili nějaký zdroj minerálů v podobě jílů a pak se tam prostě na to nabalují jako další druhy. Většinou to objeví sloni a pak se tam nabalují další druhy zvířat. A je to vlastně takové to skvělé místo, kde ta pralesní zvířata můžete vidět jako na vlastní oči, protože v tom lese, když stojíte 30 metrů od pralesního slona, tak jako koukáte, jestli už běží na vás, anebo jestli o vás ještě neví. Ale tohle to je prostě úplně jako úžasný prostor, kde máte jako ten klid na to ta zvířata pozorovat. Co aktuálního tam teda budete řešit v návaznosti na tu přehradu, která má přinášet elektřinu? Konkrétně tam budeme dělat to, že budeme vlastně zjišťovat, co se na těch salinách děje. Budeme sledovat zvířata, která na ty saliny chodí, budeme zjišťovat, co tam dělají, budeme zjišťovat význam těch salin pro ta pralesní zvířata. Například guerézy, které to jsou prostě korunové opice, tak na ty saliny chodí si hrát, protože prostě v těch korunách si hrát je teda se sakra nebezpečný a spadnou ze zora. Takže pro ně je to vlastně jako bezpečný prostor, kde jednak na velkou vzdálenost ty saliny můžou mít třeba 150 metrů v průměru. Na velkou vzdálenost můžou vidět teda predátora, který se blíží a vlastně mají ten klid na to, na ty sociální interakce a tak dál. Takže budeme se dívat na to, které druhy tam chodí, co tam dělají, ale budeme se dívat taky na to, jaké je třeba minerální složení těch salin, na to, co tam roste, každá salina je úplně jiná, na to, jak se projevuje vliv vzdálenosti těch salin od lidských obydlí a současně taky přemýšlet nad nějakým jako potenciálem pro ekoturismus, protože prostě tohle je jako ideální místo, kam vlastně ty můžeš pozvat lidi a ti lidé za to pochopitelně rádi zaplatí, že prostě můžou vidět takovýhle jako zázrak přírody prostě v tom africkém jako tropickém deštném lese, což je úžasný. Turismus teda každopádně je součástí budoucnosti Afriky. Rozumně kontrolovaný a směřovaný. Já doufám, že jo, protože tak samozřejmě i jako turista jsem v Africe taky byl a rozhodně to bylo fajn. Pochopitelně Kongo nebo Konžská republika, to rozhodně není země, která by, dejme tomu, jak to říct, covidovou pandemii utrpěla tím, že by do ní přestali jezdit turisti. Jo? Ty tam jako nikdy nejezdili vlastně v nějakých velkých počtech. Takže tam to není destinace, která by byla úplně jako turistická. Nicméně se pochopitelně věci můžou změnit. Nikdo neví, jak to bude vypadat dál. A rozhodně jakoby ten rozumný ekoturismus je prostě na místě, protože zkrátka i pokud teda ta veřejnost vlastně uvidí ta místa tak, jak a pochopí ten merit té věci, to je vlastně jako ty souvislosti, které v tom pralese jsou, tak možná jako bude tlačit na to, aby se zkrátka jako zachoval i prales, který prostě není třeba formálně chráněný. To je něco, za co bychom byli rádi. A teďka z té výpravy získáte data, která zase se dostanou na stůl nějakým rozhodovačům a ti v ideálním případě řeknou, tak jo, my tu přehradu nepostavíme, nebo ji postavíme jinde. Co je ten vzdálený cíl? Já se obávám, že s tou přehradou asi není úplně v naší moci hnout, ani moci našeho partnera. Už jsme se o tom jako bavili hodněkrát a pokud vím, tak poslední informace je ta, že peníze jsou v Kongu. Nevím, co to znamená, ale jako, prý jsou někde nějaké peníze. Nicméně bylo by to teda nešťastné, protože prostě to místo, kde my jsme, je přímo na hranici s Kamerunem. Na kamerunském břehu řeky je národní park. A tohle místo je úplně jako logickým pokračováním toho národního parku pro to, aby to byl ten koridor směrem na jih do Konga. Je to velmi cenné území. Je to fakt jako velká škoda, že by tohle to se tam stalo. Nicméně v Kongu už takováhle jedna přehrada je. A když to tak člověk vidí pod s určitým jako časovým odstupem, kdy už to jako zarostlo a tak dál, tak to jako není nějaká úplně velká plošná destrukce toho území. Jo. To, co tam teď jdete zjišťovat, je zpracování dat, abychom si jednou mohli říkat, kdy si to tady vypadalo takhle, anebo jestli to je zpracování dat, která mají umožnit nějak tvarovat, upravit budoucnost toho místa, aby prostě to nebylo jenom bude z toho staveniště a hotovo.
To si myslím, že ta šance tady je poměrně, jako poměrně velká na to, že my budeme schopni říct, podívejte se, tady máte saliny, které jsou prostě unikátní, je potřeba je zachovat. Jestli tady budete kácet silnici, tak ji prosím vás teda tady veďte tudy, možno. Protože tam nevznikne potom nějaký velký provoz od hráze jako do zbytku Konga. Tam o to nejde, to by mělo vyrábět elektřinu, takže tam budou rozvodné sítě, když teda, tak budou rozvodné sítě, které povedou tu elektřinu někam. Takže myslím si, že ty informace, které my tam získáme, tak můžou mít vliv na to, do jaký míry to prostředí se zničí. A do jaký míry se vlastně zdevastují ta stanoviště, která zvířata využívala. A jenom k tomu schválení, tak jako je dohoda, je mezinárodní dohoda mezi Kongem a Kamerunem, že ta přehrada vznikne. Jestli se to stane, jestli opravdu na to bude vůle, nemůžeme zmínit to, že zkrátka jako oba dva prezidenti, jak Kamerunu, tak Konga už mají svůj věk a jako ta vláda v podstatě jako stojí na nich, takže jako nikdo neví, jestli k tomu ve finále dojde, ale rozhodně naše data, která my z toho získáme, by podpořila to, že se bude tlačit na to, aby to území se obešlo bez té přehrady. Dobře. Tomáši, já ti děkuju. Přeji šťastnou cestu za pár dnů. Přeji co nejvíc těch zázračných zážitků, kdy uvidíš ta zvířata v tom ještě panenském prostředí. No a budu doufat, že se to podaří uchránit i pro nás, kteří tam jednou pojedeme snad jako turisti. Byli byste vítani. Zdrav. Děkuju. Díky.